Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak na vašem iPhoneu vypnout automatické připojování k Wi-Fi, pokud je daná Wi-Fi síť ve vašem dosahu, ale vy nechcete, aby se k ní váš iPhone sám od sebe automaticky připojoval. Takže jako první věc na našem iPhoneu přejdeme do nastavení, v nastavení následně přejdeme do položky Wi-Fi a v detailu položky Wi-Fi se nyní připojíme k dané Wi-Fi síti, u které bychom automatické připojování našeho iPhoneu k této síti chtěli vypnout a pokud jsme k této Wi-Fi připojeni, u dané Wi-Fi klikneme na ikonku i. Tímto se nám zobrazí detail a nastavení dané Wi-Fi a zde vypneme položku Připojit automaticky. Poté, co tuto položku vypnete, váš iPhone už se dané k Wi-Fi síti automaticky sám od sebe nebude připojovat, pokud daná Wi-Fi síť bude v jeho dosahu. Samozřejmě k této Wi-Fi se můžete bez problému připojit ručně, když zrovna budete potřebovat. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.